Takže čau čelí, mé jméno je Milka, vás vítám u dalšího videa z Metun Batalionu. Jak jste mohli poznat, jsme H4 na Bo. Jinak tahle postava v podstatě od minulého dílu, když se tak nějak jako zhruba podíváte, nějak moc nepostoupila. Jinak já ještě bych měl ze začátku asi poděkovat dvou lidem. Jednomu, který mi dal tyto boty. Vlastně jsou úplně stejný jako ty, co jsem měl předtím, až na to, že to má malinký rozdíl, že místo myslím plus 3. jsou plus 7, takže vlastně máme něco jakože rychlejšího naběh, takže nebudem běhat jako šneci, jako vždycky, že jo? A pak bych chtěl strašně moc poděkovat ještě jednou barci, který mi dal teda hodně věcí, říkal mi, že vlastně něco se mu nepovedlo, nepovedlo se mu protočit vlastně ebeny, co mi dal. Full item, vlastně vykládaný na 6 dní, že jo, jak je to v základu, když to tam dáte, že jo, jak je to jakoby úplně nový. Plus 9 a fakt byly pěkný, ale jakoby nebyly dobře natočený. Takže jsem to prodal za tyka, jako já vím, tenhle obchod se mi moc nepoved, jo, hele, broskoji k jetpadnu. Tenhle obchod se mi moc nepoved, ale myslím, že jsem to vyměnil za celkem pěkný smrtko, plus 20 milionů, takže jako myslím, že celkem dobře. Mimochodem tyhle helmy to jsou plus 5 a ty jsem teda od nikoho nedostal. Pak tu mám modrou perlu, tu jsem teda taky dostal, se musím přiznat. A pak jako ty miliony, co vidíte, těch 20 milionů, jak jsem říkal, tak to mám od toho vlastně za ty ebenky, že jo? A potom jsem vlastně prodal opět moje FMSko. Já vím, že to je už snad po pátý, ale podařilo se mi sehnat teďka. Vlastně já bych to měl říct přesněji. To, co jsem minule vlastně v minulém díle měl, to s tím vlastně pronikavým 10%, tak to jsem prodal místo 106, za který jsem to koupil, jsem to prodal za 133 milionů, pak jsem si koupil další, plus 9, 30%, příšera plus 4 a odštěpek za 45 milionů a prodal za 68. A já vím, že to je jako hrozný, jak tak vlastně koupíte něco levně a pak to prodáte draze, protože to je fakt prostě strašně dobrý výdělek, si myslím. A potom jsem koupil toto, co tady mám. Myslím, jako, že není špatný, je full item, i když ty bonusy teda v podstatě na nic. Ty zvířata jako 10% něče, co budu dělat se zvířatem, a to maximálně tak do caveu. A to si ještě budu muset chvilku počkat, a jestli vůbec. Ale jako 33% a kameny plus 4, to si myslím, že je pěkný a stálo mě 110 milionů, takže myslím si, že můžu být jedně spokojený. Pak co tady mám ještě novýho? Jo, potom tu mám úplně, já teda se musím ještě jednou omluvit, že jsem vlastně, jak jsem v minulém díle se vás ptal, jestli byste rádi uvítali takový ty ukázky, co se stalo mezi minulým dílem a tím, jakoby co sledujete teďka, že jo, na začátku videa, že by to vždycky bylo, tak já se musím přiznat, že jsem tentokrát nic takového nenatočil, protože jsem prostě na to nějak tak jako neměl čas a vždycky ty věci, co jsem udělal, proběhly tak nějak rychle. Jo, málem bych zapomněl říct, že včera jsme tady asi, myslím, že ve třech zabíjeli vrchního orka, jestli víte, level 50, takový boss, vlastně dává na vás v podstatě jako ty kouzla, že vás hází přes půlku mapy, ne, keď sám vlastně asi prostě kousek vás odhazuje, takže vám znemožňuje ho zabít. A co nám teďka padlo, jenom se podívám, jo, blbost. Dobře, mimochodem padly mi teďka dva zuby orka, takže to je paráda. Jo, ale abych to řekl s tou truhlou, takže vlastně jsme ho zabili a padnula mě, takže to je paráda. Jak jistě víte, a pokud to teda nevíte, tak vám to teďka řeknu, tak z ní vlastně padají. Může vám z ní třeba padnout pergáč, může padnout expák, kniha náčevníka, nebo tak nějak se to jmenuje, teďka si nejsem úplně jistý. Teďka jsem si nahnal tyhle, ty teda nechci, ale dobře, nevadí. Může z toho padnout spoustu dalších věcí, co mají fakt velkou hodnotu. Ale taky z toho může padnout věc, co nemá vůbec podobnou hodnotu, jako třeba ten pergáč. Může vám z toho třeba padnout víla plus náhodně, nevím kolik. Teďka nám padnou plus zub, takže ten nechcem, ten zahodíme. Může vám z toho třeba padnout magnetka, můžou z toho myslím padnout zbroj od 61 nebo 54, teďka si nejsem jistý. Ale prostě spoustu takových blbostí, který vůbec nepotřebujete. A pokud jo, tak rozhodně jste čekali něco lepšího z té trhly. Takže tam je to takový zklamání, jako když vám z toho něco blbýho padne, ale jak jsem teda
Ne, já jsem to ještě neříkal, no nevadí. Takže když byste náhodou věděli někdo tu cenu té trojky, protože já myslím, že bych ji raději prodal, ale toto ještě uvidím. Takže když byste náhodou někdo věděli její cenu, tak určitě bych to uvítal v komentářích. Protože takovýhle rady mi moc pomůžou, samozřejmě vědět, co má jakou cenu je dobrý. Ještě bych, myslím, že bychom se mohli podívat, kolik má stav, jaký má stav kůň. Takže jo, 100% a 100%, takže paráda. Nemusíme ho ani krmit, jenom teďka škoda, že vlastně na ninja, jak už mám BHčko, tak on potřebuje vlastně mrkve. A mrkví mám celkem dost málo, myslím, že 15 jich mám, takže na tom jsem dost špatně, takže když byste někdo měli mrkve na prodej, tak určitě pište. Samozřejmě můžete psát ve hře, na Skype, na Facebook, všechno máte samozřejmě v popisu videa, takže není problém. Klidně i ve hře, samozřejmě když jim potkáte, i když tam už zas taková pravděpodobnost třeba jako na Skype nebo na Facebooku není, ale tak zkusit to samozřejmě můžete. Jinak, co tady mám vlastně za šperky? Jo, jasně, mám tady, no to zas takový luxus teda není, ale myslím si, že na toho vara to není tak špatný, 16, 7, 7 síla. Já jsem chtěl říct 6, ale přeřekl jsem se na 16 a ono to je 7, takže jsem se v podstatě ani jednou tak nějak netrefil. 7 síla, takhle, 7 síla. Myslím si, že jako se hodí na toho válečníka, ono vám to hodně zvýší ten damage. Třeba když máte ve FMSku třeba 30% plus sílu 12, tak to je fakt pěkný. A ani to nemá takovou cenu, jako kdybyste vlastně ten samej damage měli ve vyšší průmce. Hlavně kvůli tomu, že vlastně to je dobrý jen na toho válečníka. Ještě jako jakž takž na toho suru, ale to už fakt není ono. Myslím si, že ten válečník na něj je fakt ta síla nejlepší. A samozřejmě nějaký ninja, tak to už vůbec ne. To už vůbec ne, protože tam ta síla jako je tak nějak k ničemu. Jo, zvýší vám ten damage, ale rozhodně ne tak, jak byste asi čekali. Tak jinak z těch dvou zubů mám celkem radost. Někdy tady třeba expíte a nepadne vám ani jeden zub, takže to je jako takový celkem blbý, když vám nevypadne ani jeden zub, ale jako ne z pusy, teďka to vyzdělo, tak jako když jsem řekl nevypadne, tak jako divně, jo, ale myslel jsem samozřejmě z těch arků. Nic takového bych vám nepřál, by vám padaly zuby. Z pusy, z těch orků vám samozřejmě přeju, aby vám jich padlo co nejvíc. Já doufám, že se vám teda dnešní videjko líbilo, už bych to tady tak nějak ukončil. Pokud ano, určitě mě můžete ohodnotit lajkem nebo odběrem, případně pokud byste chtěli sledovat samozřejmě moje nějaký další videa. Já vám děkuju za sledování a snad se uvidíme u nějakých dalších videí, takže zatím čau čau!